Vážení přátelé, sešli jsme se tady na vernisáži, jak my tomu říkáme, nebo to hlavně, jak tomu říkají autoři, 363, co znamená, to tajemné číslo znamená číslo dveří na Vltavské v budově Orko, bývalé jsme dopravní podniky, nebo jak to tady se jmenovalo, krásná budova, a já teda tady vítám tomuto tady zprava Kristýnu Málkovou, potom je tady Jitka Nesnízalová a Tomáš Tichý. Všichni jsou absolventi Akademie výtvarných umění tady v Praze a vzhledem k tomu, že spolu tvoří, tak částečně i spolu většinou vystavujou. My jsme zatím už měli jednu výstavu, že tohle ta výstava není první. A já bych teda zanechal delší hovoru a přidal by slovo panu profesoru doktoru Křížovi, který by k výstavě anebo k těm věcem, které tady vidíte, jak autorům řekl něco víc, protože dobře zná ze školy. Děkuju. A chtěl bych zahájit takovou trochu obecnější úvahou, jak všichni víte, v současné době se mluví o návratu klasické malby, což je trochu zavádějící pojem, protože malba v minulém století nikdy nezmizela ze scény moderního nebo současného umění. Dokonce v 50. letech při nástupu nové figurace francouzští figuralisté namalovali takový zajímavý obraz, jmenuje se to Žít a nechat umřít, kde jednak malíři a jednak teoretici srazili Marcela Duchampa ze schodu, takže tím jakoby byla učiněna zadost vůli skoncovat tedy s takovou provokativní rolí objektu a jiných jaksi netradičních konceptů a vrátit se k malbě, takže už je to více než půl století, co tímhletím symbolickým zavražděním Duchampovým ta malba dostala absolutní zelenou. To, že vzhledem k té situaci na akademii, kde zvláště tedy v ateliéru profesora Berana té klasické malbě je věnovaná mimořádná pozornost, tak ti malíři vědí nepochybně, jak malovat, ale velmi často mají problémy s tím, co malovat, aby se porovnali tedy s někdy velice razantní tedy obsahovou složkou těch netradičních výrazových prostředků. Myslím, že právě tahle výstava ukazuje, že ta mladá malba hledá právě prostředky, jak zaujmout, jak si najít nějakou obsahovou polohu, která by byla aktuální a která by byla vlastní tomu klasickému médiu. Co se z toho současného umění vytratilo, tak to lze nazvat tím, že se nemluví o kráse obrazu. Zdá se, že ten pojem se úplně vytratil z uvažování o umění. A vytratilo se také to právě v konfrontaci s těmi novými technikami, které jsou víceméně ad hoc, a v některých polohách vlastně ta umělecká díla se rozeberou a nikdo už je nevidí, tak přeci jenom ta malba má v sobě něco, co odpovídá tomu historickému názvu, že život je krátký a umění je věčné. To je, myslím, že velice důležitá věc v současné době, protože máme ten dojem, že ten život neustále mizí, za námi vlastně jakoby nezůstávalo nic a často u těch objektů se to tak jako opravdu děje, zatímco v té malbě se ten malíř obrací opravdu k něčemu, co nás přesahuje nebo co by nás mělo přesahovat, nebo o co bychom aspoň tedy měli usilovat. Souvisí s tím samozřejmě
i to, že v té obsahové a konec konců i v té výtvarné rovině by mělo být něco, čemu bychom mohli říct jako otazník. Protože ta malba právě s některými svými specifickými vlastnostmi dovede formulovat otázky, metafory, nutí nás k tomu, abychom se k ní jaksi vraceli, zatímco taková ta jednodimenzionálnost některých těch neklasických médií je příliš jaksi čtivá a jednorázová. Na této výstavě nepochybně také najdete malby, nad kterými se zamyslíte, u nichž máte potřebu ještě se k ním vrátit, ještě se k jich vlastně ptát, co chtěl umělec říct. A právě tahle ta vyslovená otázka, ta metaforičnost té malby, to je něco, co jiný tedy v druh současného malířství, teda současného umění proti malířství, nemůže uplatnit. Takže když se podíváme na některé ty zde vystavené obrazy, tak zjistíte, že nejenom je tam vyslovena tedy otázka jako otázka, prostě obrazová metafora, ale že některé ty obrazy otevírají problematiku i současné duchovní situace, která není vůbec jaksi jednoduchá. Potom pochopitelně, jak už jsem řekl, umění, život je krátký, umění je věčné a v těch obrazech je velmi často vysloveno prostě něco, na co, dejme tomu, očekáváme odpověď od budoucnosti. U některých těch obrazů jsem si řekl, tak jsem zvědav, jak to dopadne. Je tam naznačen určitý děj nebo určitý význam, na který odpoví teprve vlastně budoucnost. A to je prostě co v té kulturní sféře je velice důležité, aby to výtvarné umění otevíralo otázky a provokovalo nás k tomu, abychom usilovali o to, abychom vlastně tu svou dobu nějakým způsobem pochopili. Takže já autorům musím jenom poděkovat za to, že přispěli tedy svými díly k tomu, čemu říkáme návrat klasického obrazu na současnou výtvarnou scénu. Myslím, že se jim to povedlo a přeju jim mnoho úspěchů v dalším konání. Děkuji vám. Děkuji.